Minutovky. Čau lidi, v dnešní minutovce vám řeknu, jaký je rozdíl mezi důležitými slovíčky, které můžete použít dost blbě. Jako je třeba problém nebo situace. Když budete chtít svému klientovi říct něco, že nastalo, co není příjemné, tak mu můžete říct třeba, no, my se na ten problém můžeme podívat, nebo stal se na e-shopu takový problém, je problém, jo, problém. A prostě už to zní blbě, jo, ten negativní emoci si zatáhnete do té konverzace. Místo toho, a to nemusí být ani vaše chyba, že se tam něco stalo, ale vy používáte to slovo problém. A ten klient se vystraší, jaký je problém, kde? A místo toho můžete použít situace. Stala se taková situace, na e-shopu nic nejede. No ale je to mnohem lepší, než kdybyste tam jako alarmovali, že je problém. Takže tak.